Dnes se podíváme na jednu věc. Jak co nejjednodušeji investovat do jednoho z nejslavnějších akciových indexů na světě, S&P 500. A co víc, ukážeme si, jak u toho získat i zajímavý bonus. Tak, co nás dneska čeká? Nejdřív si rychle probereme, proč je S&P 500 takový pojem. Pak se mrkneme na tu nejchytřejší cestu, jak se k němu dostat, a to přes ETF. Projdeme si platformu eToro, ukážeme si, jak získat bonus až $500 a na závěr si shrneme klíčové podmínky, aby všechno klaplo. Takže proč vlastně všechen ten rozruch kolem S&P 500? No, ve zkratce jde o dvě věci, o výkon a o jednoduchost. A tady máme ten nejdůležitější údaj. Historicky, když se podíváme hodně zpátky až do roku 1926, tak průměrný roční výnos indexu S&P 500 je kolem 10%. To je z dlouhodobého hlediska opravdu solidní výkon. A co to vlastně je? Není to akcie jedné firmy. Je to v podstatě takový koš, ve kterém najdeme 500 největších a nejvýznamnějších amerických společností. Mluvíme tu o gigantech jako Apple, Microsoft nebo třeba Amazon. Všechny je pečlivě vybírá speciální komise. No a proč je to tak výhodné? Jednak je to okamžitá diverzifikace. Investice je rozložená mezi 500 firem z různých odvětví, což snižuje riziko. A za druhé je to obrovská úspora času. Tu nejtěžší práci, tedy výběr konkrétních akcí, už za nás udělal někdo jiný. Dobře, ale jak se dá do takového indexu vlastně investovat? Koupit si index přímo totiž nejde. Je k tomu potřeba nějaký nástroj. A ten nejoblíbenější a nejefektivnější se jmenuje ETF. Přesně tak, index je v podstatě jen seznam, takové statistické měřítko. Aby se do něj dalo investovat, potřebujeme finanční produkt, který jeho složení a výkonnost přesně kopíruje. A to je právě úkol pro ETF. No a tady vidíme, proč jsou ETFka pro investování do S&P 500 tak populární. Oproti klasickým podílovým fondům se s nimi dá obchodovat kdykoliv během dne, podobně jako s akciemi. A co je možná nejdůležitější, poplatky jsou u nich typicky výrazně nižší. Takže máme jasno. Chceme investovat do S&P 500 prostřednictvím ETF. Teď přichází další krok. Vybrat si platformu, kde ho nakoupíme. Pro náš dnešní příklad se zaměříme na eToro. eToro je známé hlavně díky svému jednoduchému a intuitivnímu prostředí. Proto je to skvělá volba, a to hlavně pro ty, kteří s investováním teprve začínají a nechtějí se hned ztratit ve složitých grafech. A tohle je naprosto klíčová výhoda platformy eToro. Za nákup nebo prodej skutečných ETF si neúčtuje vůbec žádnou provizi. To v praxi znamená, že víc peněz z investice jde přímo do daného aktiva a ne na poplatky. A teď se dostáváme k té části, která dělá celý start ještě o něco zajímavějším. Řeč je o speciální promo nabídce, která je určená pro nové klienty. Ten proces je opravdu přímočarý. Všechno začíná založením a ověřením nového účtu. Pak je potřeba provést první vklad, který splňuje podmínky akce. A nakonec, a to je důležité, musí tyhle prostředky zůstat na účtu po dobu alespoň 90 dnů. Tady v tabulce je to jasně vidět, výše bonusů se odvíjí přímo od výše prvního vkladu. Čím vyšší je ten počáteční vklad, tím hodnotnější bonusové aktivum se získá. Může to být až $500. A co je na tomto nejlepší? Tohle není jen nějaký virtuální kredit. eToro ten bonus připíše ve formě skutečného aktiva, například právě podílu ve fundu iShares Core S&P 500 ETF, takže je to reálná investice navíc. No a aby všechno proběhlo hladce a bonus skutečně dorazil, je potřeba si dát pozor na několik důležitých podmínek. Takže si to shrňme. Akce platí jen pro úplně nové účty. Je nutné projít kompletním ověřením totožnosti. Bonus se váže jen a pouze na první vklad. A to nejdůležitější, vložené peníze se nesmí vybrat po dobu 90 dní. Pokud by se vybrali dříve, nárok na bonus zaniká. A ještě jeden praktický tip. Až budete na platformě hledat to správné ETF, zaměřte se na ta s označením UCITS. Jsou to fondy regulované pro evropské investory. Typicky jde například o iShares Core S&P 500 s tickerem CSPX pro dolarovou verzi nebo SXR8 pro tu eurovou. Takže, co jsme si dnes ukázali? Je to vlastně jednoduchá a přímá cesta, jak investovat do 500 největších amerických firm. Dělá se to přes ETF, na platformě eToro je to bez poplatků za nákup a prodej a navíc je tu možnost získat bonus. Otázka na závěr tedy zní,
Není právě taková diverzifikovaná a nízkonákladová investice tím ideálním prvním krokem k budování finanční budoucnosti?